se v zahradách Brandýského zámku konala audience u císaře Karla. Pomazaná hlava byla zároveň posledním českým králem. Pokud jde o český trůn, znamená letošek ještě jedno zvučnější výročí. Před 700 roky se vlády ujali Lucemburkové. Císař Karel I. sloužil v Brandýse nad Labem nejen u dragounského pluku, ale na zámku prožil celý první rok manželství. Na počest jeho památky se už 8. rokem koná tradiční historická audience. Do zahrad Brandýského zámku dorazila historická vojska z 6 evropských zemí, například z Tyrolska, Slovinska nebo i Maďarska. Tento den je moc důležitý pro lidskou sounáležitost. Setkávají se tu různé národy, ale je jedno, z jaké země jste nebo jakým jazykem mluvíte. Při mši, která následovala po průvodu vojenských jednotek, si lidé mohli poklonit před polním oltářem z první světové války z ostatky blahoslaveného Karla. Přivezl ho regiment z Lince. Před tímto oltářem byly slouženy mše svaté, než šli vojáci do bitev. Takže ten oltář je opravdu takový v podstatě dá se říct skropený krví. S audiencí je letos spjato jubilejní výročí 700 let od nástupu Lucemburku na český trůn. V roce 1310 se totiž Jan Lucemburský oženil s Eliškou Přemyslovnou. Pro nás je rok 2010 obzvlášť důležitým a věřím, že také pro Čechy, protože poté, co si Jan vzal Elišku, začaly pro naše země skvělé časy. A já jsem organizátorům moc vděčný, že si při této příležitosti na krále Jana vzpomněli. V rudolfinské chodbě Brandýského zámku si mohou návštěvníci oživit historické rodokmeny od Jana Lucemburského až po současné představitele evropské aristokracie. Lucie Komňacká, Česká televize. Urozená tečka, následuje sport. A stav po dvou fedcupových zápasech.